Zdravím diváky českých médií. V rámci našeho monitorování, jak jednotlivé strany smýšlejí před parlamentními volbami o tom, co dál dělat s mediální krajinou českou, jsem si dnes pozval hosta Václava Novotného, což je představitel TOP 09, konkrétně předseda klubu zastupitelů hlavního města Prahy. Dobrý den. Dobrý den. Úspěšná země, odolná společnost, to je hlavní motto volebního programu TOP 09. Váš volební program je koncipován směrem k vytvoření moderního státu, ve kterém se budeme těšit ze svobodného státu. Doufám, že to cituji správně. Ano. Jaký mediální prostor k tomu potřebujeme podle TOPky? No, má-li být stát svobodný, musí být mediální prostor svobodný. Pravdivý, objektivní, netendenční a takový bychom rádi zajistili svoji aktivitou. A jak je tomu dnes? No, obávám se, že ne vždy tomu tak je. Je zřejmé, že vlastnictví médií dostalo se do rukou těch, kteří mají politické ambice nebo obchodní ambice, že to těm jednotlivým médiím obtížně umožňuje být pravdivými a objektivními, když musí marná věc plnit zadání, které dostávají. Fakticky tím ostrůvkem, kde lze očekávat objektivitu, kde ji lze požadovat, jsou veřejnoprávní média. Takže i pro TOPku je stěžení zachovat systém, ano, kde vedle sebe existují komerční a veřejnoprávní média. Ano, jednoznačně. Velké soukromé televize v letošním roce zaznamenaly posun ve vlastnictví směrem k českým nebo zdejším vlastníkům. Konkrétně Prima to řešila na jaře. Okolo Novy se spekuluje v poslední době. Co se týče Očka, patří již léta Andreji Babišovi. A trošičku se nám rozrůstají menší televize vlastněné senátorem Valentou. Myslíte si, že Česká republika je tak atraktivní pro investory z hlediska mediálních investic, a nebo jde spíš o boj o informační teritorium? No, řekl bych, že je to obojí a prolíná se to. V některých případech pravděpodobně dominuje spíš ten boj o mediální teritorium a potřeba ovládat jaksi ten informační prostor. To bych si myslel, že dominuje třeba právě u pana Babiše. V některých případech si myslím, že je spíše o ten biznis. Zdálo se mě třeba u televize Barrandov, ale k posledku mám pocit, že taky je zde úsilí o to dobít se svého silného vlivu v mediálním prostoru. Takže myslím, že tyto dva vlivy se jaksi proměňují v čase, ale oba jsou svým způsobem negativní. Uměl byste porovnat zpravodajství České televize, Primy, Novy, potažmo Barrandova? No, já... Dejme tomu hlavní zpravodajské relace. Já si, když bych vycházel z toho, jak tomu rozumím, tak to zpravodajství by mělo být objektivní, aktuální, vyvážené, znovu říkám, netendenční, a to pro mě splňuje zpravodajství České televize. U těch ostatních mám pocit, že to takový trošku účelový derivát, a musím říct, že vyloženě mě teda ve zpravodajských relacích těch komerčních televizí rozčilují takový vsuvky typu, jako co bude dneska večer ve vile a kdo se za co převlíkne v našem následujícím pořadu a takový nesmysly, který jaksi zpravodajství rozmělňují a činí z něj takový podivný zábavný pořad a úplně ho devalvují, podle mého soudu. Je to škoda, nicméně každá televize se snaží upoutat na své budoucí pořady
a tím vlastně ta hodnota těch informací se přirozeně snižuje. Česká televize a Český rozhlas jsou založeny zákonem. Veřejnoprávní média ani jinak založena být nemohou. Plánuje Topka nějaké změny těch zákonů? Tak především chci říct, že my jsme toho názoru, že nic není dokonalé a že jistě i Česká televize, i Český rozhlas by, že měli bychom jisté nápady, co s tím. Ale fakt je, že se nám zdá, že jako zůstaly posledními ostrůvky s takovou pozitivní deviací, kde ještě zpráva je zpráva a není komentářem třeba. A že především Českou televizi a Český rozhlas máme chránit tak, jak jsou. Já vím, že jaksi panuje, běží dlouhodobá diskuze třeba na téma mediálních rad a že vždy znovu jaksi vypukne diskuze na tohle téma a ani my si nemyslíme, že by byly ustaveny úplně dokonalým způsobem. Popravdě řečeno je to svým způsobem pokrytectví, protože mediální rady jsou jmenovány parlamentem, teď je popsáno, voleny parlamentem a teď je popsáno, z kterých kruhů, tak aby jaksi byly postiženy všechny názorové proudy a společenské skupiny, ale fakt je, že konec konců to jmenuje parlament, konec konců to jmenují zástupci politických stran a fakt je, že potom jako těžko kdo z nás uvěří, že pan Jandák je tam za včelaře a ne za ČSSD. Čili ono je v tom kus pokrytectví a jistě by to šlo udělat lépe, buď otevřeně přiznat, že prostě jsou to nějaký zástupci politických stran, anebo hledat někde jinde. Ale my máme pocit, že ten současný vývoj spěje k tomu, aby velkou sílu měli strany, které jsou postaveny na autoritářském principu. A mám tím na mysli, ano, mám tím na mysli třeba SPD, Okamurovo, a že mohou k našemu smutku hrát poměrně významnou roli v následujícím sestavení poslanecké sněmovny a že to jsou zrovna jako ty síly, které by velmi rády viděli nějaké omezení svobody České televize a Českého rozhlasu a přijde nám, že bude lépe do záležitostí Českého rozhlasu a České televize příliš nevstupovat a udržet alespoň ten stav, jaký je. Měli bychom samozřejmě i představu třeba o tom, jakým způsobem by se měly vyvíjet televizní a rozhlasové poplatky. Ale zase tady platí to, že jako se trošku obáváme, aby ty subjekty, o kterých jsem před chvílí mluvil, nějakým způsobem to nevyužili k negativnímu dopadu na veřejnoprávní média, protože zrovna financování je teda způsob, jak se ta veřejnoprávní média skutečně dají úplně destruovat. Jo? Jinak bychom televizní a rozhlasové poplatky vznikají rovněž ze zákona. Myslím si, že tam je jaksi problém, že dlouhou dobu se trvávají na jisté úrovni, pak když už to nejde dál, tak se teda jako dohodne úroveň jiná, je to skokový a všechny to naštve. Nám se zdá, že by bylo dobře vytvořit jakýsi spotřební koš takových těch významných nákladů, který ty organizace mají, což jsou bezesporu mzdy, bezesporu energie, bezesporu ceny přenosů a některé další. A že když by ten zákon byl postaven tak, že odvisle od toho vývoje tohoto spotřebního koše se mění ten koncesionářský poplatek, tak by to bylo pár korun ročně a moc by to nikoho nenamíchlo a myslíme si, že by to bylo správně takhle. No, rozhodně budeme zásadně proti tomu, co některé strany prosazují, a totiž zrušení koncesionářských poplatků, protože to je prostě konec.
veřejnoprávní televize a veřejnoprávního rozhlasu. Pokud jsem měl možnost se koukat do programu, tak například SPD Okamurovo je jedna z těch, který to chce zrušit, no tak to si nedělám iluze, proč to chtějí. Taky Piráti, jak jsem viděl, ale ty si myslím, že to snad chtějí spíš z magické nerozvážnosti, protože to nemají jako domyšlený. No. Možná hledají Piráti jenom cestu, jak jiným způsobem navyšovat zdroje pro televizi a myslí si, že, jiná, že je to cesta. To není, že bych na ně chtěl nasazovat, jasně. Ale... Nicméně chápu-li to správně, lepší status quo pro veřejnoprávní média, než připustit diskuzi, která jim může uškodit. Ano, tak to myslím. A u financování si Topka uvědomuje problematiku stávajícího systému, že jedna výše koncesionářského poplatu po dlouhou dobu vlastně nereflektuje inflaci a změny ano. v nákladech. Proto jsem hovořil o tom spotřebním koši, že? Protože ta Česká televize se logicky jako dostává vždycky do kouta, pak to poskočí a zase do kouta. A to je prostě destruktivní i z mnoha jiných důvodů. Samozřejmě čím méně peněz, tím méně třeba vlastní tvorby a tím více převzatých třetiřadých zahraničních, seriálu. Mnohokrát obehraných programů. Že? Čili inspektora Kolomba bychom potom mohli vidět i přes den, nejenom ano, jsou díly, které jsem viděl jako desetiletý chlapec a dneska je mě 58. Co Česká tisková kancelář? Zákon z roku 92 do dneška jediný nebo jeden z mála, který nebyl nikdy novelizován? No, je to hodně podobný, že jo? Jako Česká tisková kancelář je... Odlišná tím, že nemá koncesionářské poplatky, je odlišná tím, že vždy měla postaveno financování na svých příjmech. Fakt je, že ty příjmy poklesají a že jí to nutí omezovat třeba okruh svých zpravodajů, ale přesto si myslím, že je správně, že jaksi má postavené financování na svých vlastních příjmech. Všechna čest a sláva jim, že to, jako, to dokážou. Že to dokážou. Asi budou muset trošku jaksi hledat jiné možnosti svého financování, typu třeba analýz ze svých zdrojů a dat, což by třeba mohl být jako další zdroj jejich financování. My rozhodně naprosto nesouhlasíme s jakoukoliv privatizací České tiskové kanceláře. To si myslíme, že je jako cesta do zhouby a ani si to nedovedeme představit třeba ve smyslu archivu ČTK nebo něco takového, ale zaznamenal jsem, že tady takové snahy jsou, tak rovnou chci předem říct, že to absolutně vylučujeme. A i když možná můžeme říct, že váha ČTK trošku poklesla, tak přesto jsem přesvědčený, že 70% toho, co jsou zprávy, v různých novinách a v různých médiích, má svůj původ v ČTK. Jiná věc je, že to třeba mnohdy není přiznáno, ale stále je to tak a prostě ČTK má moji velkou úctu. ČTK rozhodně jedním ze zásadních informačních zdrojů pro printy i média na internetu rozhodně je, potažmo i pro Českou televizi a Český rozhlas, takže je to důsledná, důležitá organizace. Spíš mě jde o to, má dělat tedy tu veřejnou službu, ale tu si má hradit z toho, co vydělá na volném trhu. To znamená, musí ty informace objektivní, vyvážené, seriózní umět i prodat, ale ten trh může postupem času zužovat její prostor, právě aby ji informačně omezil nebo vytlačil. Je to těžký úkol, ale já myslím, že ČTK se s tím potýká se ctí a že, jak už jsem říkal, musí hledat uvnitř sebe další zdroje, pokud chce zůstat v tom stavu, kdy, jak bych to řekl, není atakována zřizovatelem, ona je obtížně atakovatelná, protože po zřizovateli nechce peníze. Což je dobře. A kdy si chce udržet své postavení, je to prostě obtížná mise. Pojďme dál. Kde hledá Václav Novotný objektivní kvalitní informace?
A kde je najde? No, já si po ránu otevřu různé informační servery, začnu českýma novinama, pak se podívám na iDnes, iHned, aktuálně Lidovky. Taky dostáváme monitoring radniční a pak se snažím z těch více zdrojů dobít se toho, co si pro sebe nazvu pravdou. No a když mám tuhle etapu za sebou, tak si dám kafe, abych se morálně připravil na to, co přijde potom, protože pak si otevřu ještě ty dezinformační servery. Jo, jako první zprávy a parlamentní listy. Tak. Ovšem, jak si vyzbrojen tím kafem a vědomím, na co se koukám. Takže dá se to nazvat mediální gramotnost. Vím, co kde mohu očekávat, co jak na mě zapůsobí. Řekněme, že ano. No, jako já se snažím jako vnímat, co čtu, od koho čtu a proč on to tam takhle píše. A kritický názor na text. Jasně, pak si to snažím si zkompilovat a pokud jde o ty servery, které nazývám dezinformačními, no tak tam prostě jako k tomu rovnou přistupuji s vědomím, že to musím hodnotit velice kriticky. Václav Novotný je velmi znalý člověk, co babička z nějaké vsi nebo děda, který chodí do šroubárny a... To je samozřejmě obecně problém dnešní doby, která je prostě charakterizovaná přemírou informací, aniž by bylo lze snadno z té přemíry vygenerovat to, co odpovídá objektivní realitě nebo pravdě, chceme-li, že jo? Proto se tomu taky říká, proto vznikají takový ty pojmy jako alternativní pravda, že jo? No, babička z Dlouhé vsi se dobývá jako k té pravdě o mnoho obtížněji. Fakt je, že když budeme alespoň o tom hovořit, nazývat věci pravými jmény, upozorňovat na to, že ne všechna média poskytují netendenční pohled na realitu a některá vyloženě zkreslený a záměrně. A když se to stane známou skutečností, takže to snad přispěje k tomu, aby se kterýkoliv konzument informací dokázal na věc podívat kritickým okem. Moc mě nenapadá, co s tím jinýho, protože prostě je úhlavním heslem našeho programu a našeho přesvědčení Topáckýho je svoboda. Čili my jako musíme žít s tím, že svobodu mají i ti, kteří záměrně, neustále a s kdo ví, jakýma cílema zkreslují realitu. A čelit se tomu dá prostě hlavně tak, že se o tom člověk neobává mluvit a otevřeně o tom mluví. A má možnost o tom mluvit. No. Co zahraniční zpravodajství? Potřebujeme vidět svět našima očima nebo stačí přebírat z velkých agentur informace? Tak já jsem si jist, že potřebujeme vidět svět našimi očima. Ostatně tedy Česká televize a Český rozhlas mají svoji síť zahraničních zpravodajů. Pokud vím, ČTK právě z důvodu, které jsme si před chvílí popisovali z ekonomických, tu síť musela umenšit a hold musí žít v takovém tom systému, kdy přebírá z důvěryhodných zahraničních zdrojů a sama je důvěryhodným tuzemským zdrojem. Jistě by bylo hezké, kdyby síť zahraničních zpravodajů ČTK se podařilo obnovit a znovu říkám, to je prostě velká, náročná, obtížná mise ČTK a věřím, že v ní budou úspěšní. Pojďme trošku dál od těch médií. Vy jste byl léta ředitelem velké příspěvkové organizace Pražské informační služby. Dělal jste ve vedení magistrátu oblast kultury. V poslední době se frekventoval pojem veřejná
nebo veřejnoprávní instituce v oblasti kultury VKI. Dokonce vznikl senátní návrh. Jak se díváte na tento problém? Potřebují příspěvkovky z kultury nějakou novou legislativu? Já myslím, že ano. A myslím si, že jako po té 18-leté praxi ve velké příspěvkové organizaci na to mám poměrně jako velmi jako vyhraněný a jasný názor. Příspěvková organizace je vždy závislá na svém zřizovateli. Nemyslím jenom finančně. Já jsem dovedl Pražskou informační službu k tomu, že byla příspěvkovou organizací bez příspěvku vlastně, ale přesto je jako v některých věcech jako zásadně závislá na svém zřizovateli, což může se projevovat jako vyloženou zvůlí toho zřizovatele. Pokud já vím, zejména v různých třeba okresních městech, kde těch příspěvkovek není mnoho, se to stává dosti četně, takovéhle věci. No a tak si myslíme, že přinejmenším některé imanentní bolesti příspěvkových organizací by měly být řešeny, a totiž jaksi odclonění od zřizovatele skrze nějakou, řekněme, správní radu, řekněme, ekvivalent těch mediálních rad, které jsou v Českém rozhlasu, v České televizi, jisté uvolnění možností ekonomických a účetních, protože příspěvkové organizace mají řadu různých omezení, která jim komplikují život, typu, že nemůžou třeba přijímat dary a tak. Určité uvolnění a usnadnění v oblasti mzdové, ale to všechno za podmínky zachování právní kontinuity. Ten současný stav, který známe, a kdy se sem tam nějaká příspěvková organizace transformuje do jiného právního subjektu, nemá s kontinuitou nic společného. To je prostě právní zánik a vznik vlastně jiné. Je tam ostrá čára. No a ta právní kontinuita, to je na tomto důležité a to je to, co nelze zajistit jinak než zákonem, a my si prostě myslíme a pracujeme na tom, aby ten zákon o veřejnoprávních institucích v oblasti kultury vznikl, když už současná vláda, která si to dala před téměř 4 lety do svého programového prohlášení, na tom ani nehrábla. Říká Václav Novotný. Náš čas se naplnil, takže já vám děkuji za rozhovor. Václav Novotný je předseda klubu zastupitelů hlavního města Prahy a kandidát TOP 09. Děkuji. Taky děkuji.